Tak vás zdravím u dalšího videa. Těsně po sobě vycházejí, vidíte, další video hned. A dneska nás čeká trénink zad. Přijel i Pavel Vacek z Extrifitu. Pojede s náma záda, takže si myslím, že nás rozmluví. Proto jsem ho hlavně pozval, aby nás někdo rozmluvil konečně na tom tréninku. Jak my s tím máme problém. Renda jede samozřejmě taky. A už to konečně začíná jít. Už ten trénink konečně začíná šlapat. Teď jsme měli víkend, ještě jsme byli s Evils na závodech na 365 Grand Prix Evils v Trnavě. Mimochodem skvělé závody, sice málo závodníků, ale hodně kvalitní závodníci, fakt super se to povedlo. A takže tam to bylo ještě náročné, ještě se mi blbě spalo na hotelu. A teď už konečně od včerejška už se mi daří jíst, dostat do sebe to jídlo, co potřebuju, takže to bylo úplně cvak. Asi jsem potřeboval tu motivaci, cítit tu barvu a tu motivaci vidět ty závodníky. A to mi jenom pomohlo. Mému trávení to pomohlo. Takže už to asi všechno funguje. No, takže jdem na to. Mám zase půjčenou káru od Fortis Cars. Tentokrát je to Cupra Ateca. Má to asi 220 kW, takže nějakých 310 koní. A je to něco ještě výkonnější než Formentor. Já vím, že pro někoho z vás je to málo, 310 koní, ale pro mě je to dost. Už to jede pěkně. Takže kdybyste chtěli si půjčit Cupru Ateku, vyzkoušet, tak Fortis Cars. No a dáme si Trainox a půjdeme na to. Půjdeme na to postupně. Zase mě probouzí už ta chuť. Tam věděli, jak to udělat. Včera mi psal večer Carlos, nebo posílal mi video, že je ve fitku na kardiu asi v 10 večer. Že tam není fater, jestli si může dát Trainox, že tam je jenom Trainox. A že jde na kardio, já říkám, to si nedávej, protože budeš mít přepumpované nohy, protože z toho je fakt extrémní pumpa, protože tam je glycerol a citrulin. A to říkám Carlosovi, jestli tam mají třeba FB3, což je vlastně další shot od nás, což je vlastně složení synefrin, karnitin, kofein, tak ať si dá tohle, říkám, že z toho to bude v pohodě. Naomi napsal, že už si dal Trainox, ale že tam mají i tu FB3, takže si dá i tu FB3. Takže myslím, že Carlos doteď běhá možná. Je 11 ráno a myslím, že podle mě ještě běhá, takže určitě nespal. Tak jo, jdeme na to. Tak, při tréninku aminofree peptidy. Dvě odměrky. Tak, citrulin. Aby byla ještě větší bomba. A tam jenom jednu odměrku. Což je nějakých 5 gramů. Tak, tady mám 50 gramů cyklického dextrinu. 2 gramy soli. Tak, a jdeme na to. Řekni jim to, co jsi namíchal. Jestli máš to samozřejmě. Mám v sobě Trainox, protože mám cestu pak domů. A on je super v tom, že jinak ti nesedí ksicht, nevím jak to bude, no, ale rozhodně nesedí ksicht, tak v klasických napkupávačkách. A hlavně je to nějak skupné a má to dlouhý efekt, takže já jak mám tu cestu domů ještě, tak neusínám na dálnici z té únavy a tak dále, že prčím, je super. No a tady mám aminofree, komplexní vlastně aminox spektrum a s citrulinem, akorát jsem si to dal do toho, protože jsem nechtěl si to dát předtím. A mám pocit, že to pak je delší to napumpování trošku, že díky tomu si to nejde. No. Ale mrtvoj nejdeme. Ne, právě že ne. Výborně. Ty jsme právě jeli včera. To jsem se bál. Ty jsme jeli včera. Jinak můžu všechno. My jezdíme s hamstringama, víš? Jo. Tak to jsme tě vysvobodili do toho. Že nepojedeme nic jako kdyby s volnou váhou. To je pohodička, ty vole. No, přesně. Pohodičky. Tak jdeme na ty pohodičky. Tak začneme půl obrat. Rozhýbem to. Já kardio, víš, když nechce, tak každý ráno musím poslat fotku, jak je tam těch 20 minut. Tady úplně jsem představil, jak ráno zapneme pás, víš, a stopne si na poslední minutu a...
na ty starší. Tak, dobře, dobře, takže pozor. Příště, já vás se znám. Pracovní série? Máme full house. Já jsem už netohl, jsem se tahal do přivole, jo, že to přepadává. Kolik vážíš? 105. To bude tím. To je ten problém. To bude tím. Boy.
Tak teď dáme respawn sérii, že pojedeme vlastně třikrát do mrtva. A mezi tím budou 20 sekundové pauzy, takže do mrtva, 20 sekund pauza, znova do mrtva, 20 sekund pauza a ještě jednou do mrtva. Takže takhle. Se vydechám. No. Každý začátečník by měl cvičit, myslím, že cvičit s profikem. I když se říká, že se to nemá dělat, i když se říká, že kvůli tomu sypání, že bys neměl cvičit, ale to jsou sračky. Ty prostě musíš dostat se do toho jejich mindsetu, aby se dělal, co je ta tvrdá práce, ta tvrdá dřina, ty tréninky, ta série na doraz, protože to ten začátečník při tom klasickém počtu 8 opakování a položit se tam prostě nedostane do toho. Prostě mně přijde, že dneska všichni mladí kluci si myslí, že všechno uděláte, já nevím, lehkýma váhama, nějakou strašnou kontrakcí, pomalýma opakováníma. Na to já vám seru, z toho záda nedostou prostě. Já jsem záda udělal na těžkých váhách, samozřejmě kontrolovat tu techniku, nemůže to být úplně očkubaná blbost, to ne, ale prostě bez těžkých váh nic neuděláte. Je kravina, že není potřeba těžkou váhu na to, aby jste sval potrhali. To jinak nejde. Prostě sval se musí adaptovat se na tu těžkou váhu a proto roste. Takže je potřeba cvičit tvrdě. Hodně tvrdě, na všechno. Jdeme na to. Thank you.
té zazovačky si setříme na pozdější fázi přípravy, že budeme jenom jednou ubírat. Už jsem v závodním módu, už jsem se tam dostal. Jsem říkal, dneska jsem po dlouhé době spal, ale strašně to cítím normálně, nebo spal. Spal jsem dobře. Asi po měsíci a půl jsem spal dobře dneska. A je to znát. Takže super. Takže to půjde. Začal jsem si říct, abys měl velký biceps, že? To je jediný, co nemám, ale ten biceps. Po těch letech, ty vole. Ty chtěl až moc. Všechno to jsou izolované cviky, tam si není jak pomoct. Moc seš opřený o to tělo. Tyjo, a to je hodně, tyjo, 120 kg vlastně de facto, nebo 60, ne, no, je hodně, si myslím. Ale jsem za to strašně rád, že jsem se zase s nima mohl zacvičit, protože zase vystoupí z nějakých svých zvyků, z té komfortní zóny, jedeš nějaký jiný cviky, zase si přestaneš nalhávat, že máš nějakou sílu, pochutnáš si polivčičku jinou a je to super, doporučuji každému. Myslím si, že každý by měl čas od času agens vyrazit, domluvit si s tréninky, samozřejmě asi za prachy, ale to je jedno, to se vyplatí, vždycky se tohle to vyplatí.
Jdeme poslední cvik. Zapažování na zadní ramena. A tím to dneska hasne. Ono už ten poslední cvik už moc nejde, no. Je to vždycky takové znouze. Přesně aspoň. Jedna. Je dobrý tohleto. Hotovo. Ne? Hotovo. Já mám hotovo. Máme hotovo. Jsme hotoví. Co dáváš ty? Ale já ještě něco řeknu tomu tréninku. Já se budu opakovat asi trošku. Ty jsi tam totiž máš několikrát. A já jsem vlastně totiž dneska na to psal takový jako článek. Jo. A v poslední dobou vidím, že hodně ty kluci jako cvičí technicky správně, to je super. To no, jako to jsem mi mluvil já na tom videu. Jo, aha. Jo, dobré, říkej. Že cvičí, ale v poslední dobou mi chybí ta práce, ta dřina, prostě to. A je super, že já jsem třeba strašně rád, že jsem sem přijel dneska, protože vystoupíš z té komfortní zóny, máš něco naučeného a zase vidím, že ne, že jsem se flákal prostě. Rozumíš? Tak to je. Tak to je, že jsem poslední tréninky, i když jsem si myslel, že dřu, tak jsem si domyslel špatně, protože dneska jsem si prostě mákl mnohem víc než doma a myslím si, že tohleto by měl udělat každý, jo? Že si odchytit nějakého zkušeného borce, nebo zavolat tobě, zaplatit ty trénink a tak dále. A dneska se jako strašně řeší, že bys neměl trénovat jako profi, když jsi mladý a to. No. To je podle mě úplně jako bullshit. Minimálně bys si to měl vyzkoušet, protože ta zkušenost toho tréninku, toho tvrdého tréninku, toho pocitu z toho tvrdého tréninku je nepřenosná. To se nenaučíš po Instagramu, ze článků a tak. To prostě musíš zažít. No. Musíš zažít do těch nervových zakončení si to vtisknout, tu dřinu, abys věděl, nastavil si měřítko a říkat, ty vole, aha, tak takhle se maká. Takhle se maká. A můžeš to pak dělat technicky dobře a tak dále, ale musíš do toho dát tu dřinu, tu sílu, protože dneska každý, ty vole, já to vidím, oni dělají jako big cviky, dělají to technicky správně, ale udělají se opakování položit to. No, protože na mě úplně brutální rezerva, no. Úplně jako pohodička, jo, a pak ty výsledky samozřejmě nejsou. Já si taky zase myslím to, že vlastně dneska ti kluci cvičí strašně jako, že si myslí, že cvičí na detail, ano, víš, ano, jako. Ano. Ale ten základ je, to můžou právě ti profici, kteří mají hodně hmoty už. Hmm. Že to dělají přesně naopak, než by se to mělo. Hmm. Že by se mělo začínat tou tvrdou prací, kdy fakt jako dřít prostě a jako řešit techniku samozřejmě a jít ty hrubé cviky. To, co jsme měli dneska, my už je takové, už tam jsou i ty detaily. A pak až právě, jak se někam dostaneš, máš ty svaly, tak můžeš teprve budovat těma kladkama a těma detailníma cvikama, ty jinak prostě musíš začátku rvát ty svaly a ten nervový systém tlačit na doraz, aby to fakt burcovalo k tomu růstu. Přesně tak, a já si myslím, že ta úplně striktní technika ani není úplně zapotřebí na začátku, protože ty potřebuješ simulovat ten nervový systém celý, že jo, a to samozřejmě neuděláš, ale že to budeš dělat úplně technicky dokonale, prostě tam potřebuje hrubou sílu, hrubou váhu a vybudovat tu odezvu toho organismu, prostě aby tam ta mohutnost, ty vlastně musíš vybudovat tu mohutnost a teprve potom. Chceš bojovat žlábek, když tam žádný nemáš, že jo, prostě. Přesně tak, no, to jde. Lidi se soustředí, kluci mladí na to, že chcou vybudovat, já nevím, střed prsou se soustředí. To nikdy nejde, jako nezapojíš to prsa tak, aby ti pracoval jenom střed prsou nebo něco takové. Musíš nabrat nejdřív nějakou hmotu, aby si mohl budovat ty detaily, upravovat ty detaily potom. Takže to je právě takový problém dnešní doby, že oni neumí cvičit do selhání. No. A pak ve finále ani ty doplňky, teď jsem vlastně proti sobě de facto, ale pak ani ty doplňky jako nezabírají tolik. No, nemají smysl, protože oni nemají takový. Přesně tak, ty potřebuješ ten sel zničit, aby ty věci pak měly nějakou odezvu, aby jsi to rychle nastartoval ten analogismus tu hlavně. No, doplňky jsou to navíc. Tak, když nezničíš, tak si dáš távu. Nejsi doplnit z normálního jídla. Protože cvičíš extrémně tvrdě, tak k tomu slouží právě ty aminokyseliny a tady ty věci navíc, aby ti pomohly ještě k tomu maximu, ale pokud ty jedeš na půl plynu, no, tak tam je k ničemu. K ničemu, přesně. Škoda. Svaly neporostou, no. No. Já jsem rád, že jsem se zničil. No, já jsem rád, že to můžem takhle lidem říct, že říkám dneska, i mi to přijde i na těch influencerů, na těch videích různý. I bohužel někteří kulturisti to dělají, že prostě těm klukům ukazují, cvičte opatrně a pomalu a takhle. Že prostě tohle, prostě dřete. Neurvěte si nic samozřejmě, nedřete jak prostě takhle, jak blázni, že to budete rvát netechnicky, absolutně přes kulaté záda a takhle, to ne, to nemyslíme. Ale prostě troška cheatingu neuškodí. Přesně tak. Prostě musí tam být ta tvrdá dřina. Bohužel nejsme všichni obdaření geneticky tak extrémně,
že nám stačí pumpovat. Stačí, to je pár lidí na světě, kterým tohle stačí. My si to musíme vydřít. A většina z vás taky. Takže... To je jasný. Takže tak to je, no. To ukončil jsem. Ještě řeknem, co si dáváme. Já mám, hele, já jedu na cestu, chtěl jsem si dát normálně jídlo hnedka, ale myslel jsem si, že si normálně blinknu chvilku. Chvilku jsem to viděl takový jako knop, takže si dám jenom koktejl, skočím tamhle do oranžáka a valím domů a dám si jídlo, protože budu doma za hodinku, takže to bude akorát. A dám si doma, tam už mám navařeno. Takže teďka jenom koktejl mám tam, zbyl mi tam vlastně ty aminokyseliny z toho, co jsem nevypil s tím citrulem, takže to už tam je taky. Všechno jsem to smíchal dohromady. Koktejleček, CFM kvalim. Já to mám trošku složitější. Já tam mám základ Hero, vlastně ten komplex všeho. Mám tam 100 gramů toho Hero, pak tam mám ještě přidaných navíc 5 gramů kreatinu, takže to celkem by mělo mít nějakých 10, protože už Hero v sobě má nějakých 5 gramů. 5 gramů glutaminu, takže taky celkem 10. A ještě tam přidávám bílkoviny navíc Hydra. Takže ještě dávám navíc půl odměrky Hydra, toho Isohydro 90. A ještě tam je 30 gramů cyklického dextrinu. Takže to je dohromady i s banánem, který ještě s ním. By to mělo být 100 gramů sacharidů, nějakých 60 gramů bílkovin. Takže to dávám teďka po tréninku a pak už za hodinu potom budu mít normální jídlo. Takže to teďka dávám po každém tréninku. Tak jo? Tak bylo to dobré dneska, že? Bylo to super. To už se opakovali. Tak jo? Užijte si video. Mějte se.